Ahoj, zdravím z Japonska. Ještě jednou z Tokyo Garden. Právě stojím na lávce nad jezírkem a připlulo ke mně hejno posvátných kaprů koji. My jsme se v jedné hospodě bavili o vánočních zvicích a zmínili jsme právě tradici, že k Vánocům míváme kapra s bramborovým salátem a koukali na nás opravdu divně. Takže až to někdy budete, tuto vánoční tradici tady opravdu nezmiňujte. Čau.